Nade, přesto mě troli. To jste ale tak netáhl, tak ani nemůžeš trolit. Nade, tvůj trolling nastal teamfight. Mamo, mamo! Ty vole, taky ty má nějak slo, no. Jestli jim odevzdáš mou modrou. Čus, Nade. Zasranej troll, fakt. Jo. Proč neumřela? Dej mou modrou Ramplovi. Protože tě kajtí, jo. Kde seš ty pičo? Pojď mi! Proč tu Shurelyu nepoužil dřív třeba? Nebyla, nebyla. Jo, jasný. Tady. Čus, Bejo! Hahahaha.